z pořadu Nejste v tom sami. Dneska sportovní tematika, teda můžeme se samozřejmě bavit i o něčem jiným, o životě, ale je to sportovní tematika. Hlavně hosty jsou bývalý hráč Zbrojovky, můj vzor, Milan Pacanda, hrál taky za Spartu, ale hlavně za tu Zbrojovku. Sportovní novinářka Monika Bímová, já vás tady vítám. Ahoj. Paci, čau, čau, budeme si tykat, ne? Jasný. Budeme si tykat. Vlastně my jsme tady kvůli vydání knížky Milan Pacanda, Jekyll a Hyde, až to poprvní takhle do ruky. Co na to říkáš? Pocit krásný, ale samozřejmě velká nervozita. S Monikou jsme na tom dělali, dá se říct, přes 3 roky. 3 roky, to jo. 3 roky. A nakonec je to z toho taková knížka. To má stránek. Ale je to hlavně tím, že já u těch rozhovorů jsem prostě vždycky byl moc asi rychle hotový. Měl asi to těžký to napsat, ale jsou rád, že jsme, dá se říct, ve finále. A kde jste se vlastně potkávali s tou knížkou, jakože kde proběhly ty rozhovory? Bylo tak různě, třeba někde, já nevím, jste se třeba potkali, já nevím, ve vinotéce, nebo jste šli do hospody, nebo třeba to bylo u tebe doma, nebo úplně někde jinde. My jsme vlastně asi prošli úplně všechno. Ten začátek byl, když jsme v roce 2019, tam jsme se i osobně poprvé vlastně seznámili, když jsme dělali rozhovor pro Zbrojovku a ten rozhovor měl velký ohlas a Milan se po něm rozhodl, že by chtěl o tom svém životě mluvit ještě víc. Takže mě oslovil a myslím, že ani jeden jsme od toho nic jako nečekali, že jsme si řekli, že to zkusíme. Ano. A nakonec, jak říkal Milan, scházeli jsme se přes 3 roky. Myslím si, že už to jako přerostlo potom v nějaký kamarádství, než jakoby vztah nějaké novinářky a respondenta. A myslím, že to vznikalo jako velmi přirozeně po kavárnách. Chodili jsme i do bazénu třeba. Často to bylo jakoby bez zapnutýho diktafonu. Takže jakoby... To jsi se zapamatovala? No, jakože třeba, že jsme si povídali, že přece jenom je to něco jiného s tím diktafonem a tak, že si to můžeš pak jako probrat. Brála jsem to, protože ta knížka je rozhovorová, ano. Takže jakoby na těch místech, kde samozřejmě jsme si řekli, pojďme se bavit do knížky, tak jsme zapli ten diktafon, ale potom samozřejmě byly chvíle, kdy prostě jsme si řekli, jako pojďme jenom třeba si zaplavat nebo prostě nějaký užít čas spolu. Jasně. A pro mě i tady tenhle čas bez diktafonu byl velmi užitečný. Věděl jsem o tom, že už vlastně má tady tu zkušenost jakoby s napsáním knížky. Když jsem pak sledoval vlastně na YouTube to naše video z té Zbrojovky, tak mně přišlo, že ty ohlasy tam jsou jakoby kladný, samozřejmě tam bylo i plno těch záporných. Jasně. A tak mi tady v té souvislosti nějak prostě napadlo. No, já když se jí zeptám. Já když jdu po Brně a třeba jakože pohybuje se člověk ve sportovním prostředí, nebo já jsem velký fanoušek Zbrojovky, tak všichni o tobě mluví jako moc hezky prostě. To samozřejmě, co se jakoby dělají jako přesně Jekyll a Hyde, ale takový to prvotní, nebo to srdce prostě, to jakože fanoušci tě pořád prostě milujou. Poznávají tě pořád, nepoznávají tě. Tak teď vlastně přes rok a půl už v Brně, nebo přes 2 roky už v Brně nebydlím, moc se tady jakoby neukazuju, ale najde se, sem tam se potkám s lidmi, že se se mnou chcou ještě i vyfotit a tak to mě překvapí. No. Jasně. Ale i potkám se s lidmi, když mají popity, tak už si rejpnou, už to není to pozitivní, je to přesně prostě jak Jekyll a Hyde. Že, tak vím, že si hrál samozřejmě za Zbrojovku, hrál si za Spartu, hrál si v Rakousku. A ty jsi velký fanoušek Juventusu. A protože já jsem koukal, co to máš tady, se můžem krásně na kameru ukázat. Malcolm, to máte si návrhář, jo? No. Je to tak? To je spíš takový... jak to říct, pomož teďka trochu. No, je to Milanův sen si dělat trička nebo oblečení s vlastním designem, takže je to něco, čemu to by se chtěl... Chodím nerad nakupovat do obchodu. No, tak to jsme dva. Tak jsem si říkal, že... A ještě když už tam dojdu, tak si nic nevyberu, že většinou mě něco vadí. To se mě nelíbí, to se mi nelíbí. Jasně. Tak mě napadlo nějak tu značku už svou, už jsem měl v hlavě deal, ale vlastně proč si nedělat to oblečení svoje? Je to... 7 tvoje oblíbené číslo. Ano. Je to tak, no. Tak to je paráda. Takže, přátelé, doufám, že budete kupovat potom kolekci Milana Pacandy. Malcolm znamená co? Jestli to mám říct takhle od začátku... Jestli to není tajný, to? Ne.
vlastně, jak jsem potom fotbal, prošel strašně moc zaměstnání, uh-huh. než i do dneška se dá říct, že se hledám v tom, co jakoby dělat, tak jsem byl jednu dobu asi nejdýl, a i mě to nejvíc bavilo, protože jsem dělal malých pokojů, bytů, domů, že jo. A chtěl jsem mít nějakou vlastně jakoby ty stránky, jako kde se prostě každá firma nebo každý živnostník má nějakou značku, dejme tomu, tak jsem si myslel tady to. Jediná zajímavost je, že to bylo tehdy Malkron. Ale přijde mě ta výslovnost, mě přišla pak, že to moc nesedělo, to Malkoron, že to se tam moc spě. A, tak se to postupně spíš tou výslovností změnilo na Malkoron. Jasně. Vždycky to nemusí být jakože vysvětlení, jakože co to prostě znamená, ale jasně, to je to v pořádku. A já se zeptám, Moni, tebe, co jakoby bylo nejtěžší jakoby psát na té knize, co pro tebe bylo jako takový, když vlastně Jekyll a Hyde, jakoby dostat z Milana na nějaké věci třeba, o kterých jsem nechtěl tolik mluvit. No, já musím říct, že s Milanem to vlastně všechno bylo takový hodně přirozený, že jsem se snažila, byť teda samozřejmě jsem, mám nějakou novinářskou praxi, tak občas ta novinářská zvědavost tam byla, ale snažila jsem se ho netlačit úplně do těch nepříjemných témat a spíš tak nějak poslouchat a navazovat na to, o čem mluvil sám. A nepříjemný, já myslím, že jsme zažili jako spoustu momentů, které byly jakoby nepříjemný, hlavně pro Milana, ale samozřejmě jakoby i pro mě, když jsem viděla, jak velký problém pořád třeba to, co se stalo na Žižkově, jak ho to vlastně jakoby provází dál tím životem, že vlastně to trauma, který tam získal, není třeba úplně ještě zpracovaný, a že ho ovlivňuje i do dalšího života. A potom samozřejmě taky tématika života sportovců po profesionální kariéře, který se často hledají a úplně jakoby nemůžou třeba najít ten životní rytmus, který by chtěli. Tak to si myslím, že jsou vlastně jakoby dvě roviny té knížky z mýho pohledu. Jedna je ta, že je to opravdu velmi výjimečný a silný fotbalový příběh Milan Pacanda. A potom ta druhá rovina, že vlastně je to spíš takový víc než biografie a než vzpomínání na zápasy a na nějaký fotbalový momenty, tak spíš je to jako pozorování toho života, toho sportovce po kariéře, což si myslím, že je zajímavý. Asi no. Jak dlouho tě to potom provázelo na tom jako Žižkově, to, nebo máš to prostě jakoby doteď, co se vlastně tam jakoby stalo, je to pořád jakoby, měl jsi přistoupit do Boloně? Už tam se byli podívat, nebo prostě asi tě chtěli, že jo? Jo, no. A ze vteřiny na vteřinu se tě prostě takhle otočí prostě život o 360 stupňů. Sanitkou jsme jeli do nemocnice a tam doktor mi řekl, že už si nikdy nezahraju furt. To jsem nakonec ještě teda si zahrál, že jo, po x operacích toho kolena, ale už to samozřejmě bohužel nebylo ono. No, je pravda vlastně, že to zranění se tě stalo, když ti bylo 21, 20 let? 21, myslím už. Měl jsem nakročeno do italské ligy, hrál jsem za Českou 21, postoupili jsme na olympiádu, vlastně to už, ale tam už jsem si já nezahrál kvůli tomu zranění. Žádný plán by nebyl. Jenom fotbal. Měl jsem nakročený a šel jsem si zatím, prostě tak, jak to tady bylo řečeno, že jsem se věnoval jenom tomu fotbalu. A ten zvrat prostě přišel v nejméně hodnou dobu. Mluvil jsi s tím hráčem třeba potom, nebo jste se nikdy vlastně neviděli? Tak to je spíš teď otázka pro Monči. No, já jsem vlastně byla strašně překvapená a už vlastně v tom rozhovoru pro Zbrojovku v roce 2019, když jsme se o tom bavili, že vlastně to bylo nějakých 20 let od toho zranění a Milan mi tehdy říkal, že se spolu nikdy nepotkali od té doby, což mi přišlo jako neuvěřitelný úplně. A Honza Zakopal, který teda Milana tehdy zranil, tak se mě po tom rozhovoru ozval, takže já jsem s ním nějakým způsobem byla v kontaktu. A mimochodem teda v knížce je i rozhovor s Honzou Zakopalem. A od obou, jak od Milana, tak od Honzy, jsem se vlastně dozvěděla, že byť to setkání za těch 20 let neproběhlo, tak oba by rádi, aby k němu došlo. Takže já můžu možná už teď prozradit, že vlastně ta knížka jako končí tím, že se po 23 letech poprvé potkají.
tak to samozřejmě nebudem prozrazovat. Možná teďka zase trošku skočím úplně jinam, když jsi právě byl třeba v Brně, byl jsi třeba právě zraněný a začaly třeba tenkrát nějaké problémy s těma automatama. Já jsem to měl taky, takže vím, o čem jakoby mluvím a není to prostě lehký, když to bliká někdy, samozřejmě. Bylo to spíš jakoby to, že si prostě začal hrát z nějaký nudy nebo z něčeho takového, nebo to prostě vyšlo to, že se třeba obklopil úplně ne lidma, který prostě tě, místo aby tě odtáhli, tak prostě spíš táhli k tomu. Ten začátek, nebo proč jsem tomu tak propadl, asi už nedokážu přesně říct, jestli to vzniklo, že jsme byli z party u piva v hospodě, kde to, jak sám říkáš, blikalo z každé strany. A pod tím vlivem třeba alkoholu se k tomu sedne lehčejc, než jít tam cíleně zvenku zastřízlivé. Ale na tu otázku, jako, jak to vzniklo, to už... Jasně. Bohužel to vzniklo. A byly z toho, že jo, samozřejmě obrovské problémy. V té knižce je nějak jako rozvedené to, že si prostě hrál ty automaty, že si prostě měl nějaký třeba nebyly zkušenosti s alkoholem a tyhle ty věci vlastně dohromady, které jedno s druhým. Spíš asi, já nevím. Gambler jsem byl velký, ty peníze na to nemám. Já teď, co si vydělám, tak mám pro nějakou svou potřebu životní. Nemám. Uvědomuji si asi, že nemůžu jít a prohrát celou výplatu, takže nikam nechodím. Ale asi je tam ten rozdíl, kdybych měl ty 100 tisíce navíc. Ale já je nemám, takže nehraju. Ale kdybych je měl... Jako já chápu, že vlastně Milanovi se o tom špatně mluví a my teď samozřejmě máme nějaké jako propagační aktivity ohledně té knížky a jsme za to rádi, jenom dneska vlastně máme ještě další dva rozhovory po vás. A je možný, že samozřejmě ty otázky na tady tohle Milanovo období jakoby budou přicházet, ale je důležitý vlastně jako si uvědomit, že ta naše knížka vznikala po dobu 3 let a tím my jsme zašli opravdu jako do hloubky v těch tématech. A ono úplně není jednoduchý tady jakoby během 10-15 minut pro Milana se jakoby do té doby vrátit a nějak otevřeně o tom mluvit, třeba jak by diváci očekávali. Jo. Právě proto je ta knížka a myslím si, že je to taková nejvíc komfortní forma pro Milana, jak o tom mluvit, ale zároveň, aby ho to asi co nejméně bolelo, protože tohle opravdu jako není téma, který chce otvírat to asi vlastně nikomu, to každý asi nikomu, to je jasný. A Monity už si vlastně napsala jednu autobiografii. Mercedes? Mercedes, ano. Trošku proti pol Milana, Petr Švancera. Petr Švancera, no. Já to říkám i v úvodu té knížky, že já vlastně jsem kluky viděla poprvé osobně, když mi bylo asi 12 let a byla jsem na vánoční večírku zbrojovky se svou babičkou, která tam tehdy prala fotbalový prádlo. A tehdy se otevřely ty dveře do toho sálu a vešel Petr Švancara a za ním Milan Pacanda. A já jsem je viděla tady tyhle dvě fotbalové ikony, ty mladý naděje, tehdy poprvé. Samozřejmě oni jsou každý jako jiný, ale třeba ten styl mé práce vlastně byl velmi podobný, protože s Petrem Švancarou jsme tehdy spolu žili a s Milanem vlastně se z nás stali kamarádi, takže vlastně to taky vznikalo velmi přirozeně a myslím si, že je to na tom výsledku potom hrozně znát. No, jde se jako ty knížky nějakým způsobem porovnat? To vlastně asi ne, tím pádem. No, obě jsou rozhovorový. Doufám, že tak, jak jsem třeba měla ohlasy na tu knížku Petra Švancary, že se dobře čte, tak to je vlastně pro mě taková jako největší pochvala, protože dneska ta doba je strašně rychlá, těch informací na nás se valí tolik, těch knížek je tolik a sociální sítě a všechno. Takže už to, když si ten člověk opravdu najde čas a dočte tu knížku, tak je pro mě jako obrovská jako satisfakce. Takže to stejné, kdyby se podařilo teďka s Milanem a s tou jeho knížkou, že ty lidi to dočtou do konce a třeba si z toho i něco vezmou a třeba víc pochopí Milanův příběh, tak si myslím, že budeme oba rádi. A ty jsi čtenář? Čteš? No, svou knížku přečetl už. Tak už asi víš, co odpovím. Takže...
Takže poslední knížka, kterou si čepil. No a co bys třeba jako, aspoň to můžeš tady prozradit, třeba poradil právě mladým klukům, když začínají tu kariéru, a co by si měli dát pozor, nebo jak by prostě měli třeba přistupovat k tréninku a takovéhle věci, protože ty zkušenosti ty máš. Tak k mladým, že je to, jestli je to, jestli to jsou žáčci, dorostenci, nebo vyloženě už třeba juniorka, to všude už se, jakoby, jsou základy jiný, že u žáčku je důležitý mít tu techniku, trénovat na technice, jasně. Prostě cít pro balón. To by nějak šlo tak jako samo, že jsem měl pocit, že balón přilepený u nohy a... Tak to už no, právě byl ten jakoby můj dorostenecký věk, že o těch 17 let, ale na té základce jsme měli podle mě výborného trenéra, pana Vaverku, a který nás učil právě hodně s tím balónem technických kousků, jo, ty finty, jako, to říct. No a právě třeba teď, jako po konci kariéry, jako tě to vůbec třeba natáhlo k nějaké jako funkcionářině, k trenérství, že prostě nejseš tím. Ne. Vůbec jako, že by... Nevím, jak to... Přitom jako tolik zkušeností a prostě třeba předat dál. Jo, ale mě asi ve mně ta psychika, která se ve mně strašně moc zlomila díky tomu faulu, jasně. Tak se pak spíš schovávám, než ukazuju. Takže tady to vystupovat před hráčem jako v roli trenéra, no, tak prostě pro mě už mám blok a to nejde. No možná doplním, jak se ptal Milana, co poradit těm třeba mladým hráčům, tak Milan to vzal samozřejmě po té fotbalové stránce, což je pochopitelný, protože samozřejmě ten fotbal pořád v něm rezonuje. Já bych ještě doplnila určitě všestrannost, že vlastně takový to jednostranný zaměření, který třeba právě u Milana od dětství až vlastně do té dospělosti, až vlastně do konce kariéry bylo jenom na ten fotbal, který byl vlastně do jisté míry jeho závislostí, tak potom vlastně jakoby, když miluješ v životě jednu věc a ta potom v případě teda toho profesionálního sportu dřív nebo později skončí, tak je potom pochopitelný, že se ti zboří svět. Jo, protože prostě tu jedinou věc, kterou jsi opravdu dělal s vášní, tak ztratíš, ať už vinou zranění, nebo právě konec kariéry. A ne každý má to štěstí, tak jak Milan o tom mluvil, že se tím sportem může třeba v té roli trenéra živit dál, protože ne každý samozřejmě proto má vlohy, nebo se v tom cítí komfortně. Yes. Takže určitě jakoby všestrannost, no, vytvářet si ty emoce a vztahy k různým činnostem, aby potom právě se tak nějak předcházelo těm problémům, který prostě s koncem kariéry přirozeně přicházejí. Myslím, že právě, myslím, že to v Americe, jestli to je v NHL nebo v NBA, že vlastně to, tam se nějak na to připravují, že, že mají na to nějaký speciální kouče a tady tyhle ty věci. Právě to je jako prostě u nás to vlastně jako se o tom dost nemluví, o těch vlastně, o té psychice, o těchto věcech. No, ono se o tom u nás možná nemluví, protože moc není o čem, mám takový pocit. Já v té knížce potom v závěru tak nějak jako přemítám nad tou situací, jaká tady je, a vlastně se ptám, kam jsme se vlastně od těch 90. let, kdy začal ten Milanův příběh, tak kam jsme se vlastně po těch nějakých 30 letech posunuli, jestli teda už jakoby se bavíme, třeba mluvíme s těmi hráči víc, kluby se na to připravují, nebo to má být role agentů, nebo tady má být nějaký systém pro ně, chybí edukace, finanční gramotnost, mediální trénink, samozřejmě mentální zdraví, má být třeba součástí, jako plnohodnotnou součástí realizačního týmu nějaký mentální kouč nebo psycholog, který třeba dokáže rozpoznat problém u toho hráče, byť ten hráč třeba ještě o něm nemluví, protože i tohle byl Milanův problém, jak jsem pochopila, že to trauma z toho zranění a vlastně ty problémy, které potom následovaly, tak v sobě dusil a nemluvil o nich. Takže je tady vlastně jako strašně moc jako otázek, proč se třeba neinspirujeme zahraničím, kde to nějakým způsobem funguje, kde se třeba odkládají jako peníze hráčům, který potom dostanou až po té kariéře. Ale ono to tady jakoby asi musí začít v Česku tím, že tady jsou hráči pořád OSVČ, pořád jsou živnostníci, nejsou zaměstnanci, takže vlastně i ta spolupráce třeba s hráčskými odbory a podobně tím trpí. Jo, takže té práce tady je ještě hodně, úplně jsme se ještě asi na tu cestu nevydali a budeme rádi, když třeba ten Milanův příběh jako ukáže, neříkám cestu, protože my sami nevíme, kde to je, nebo jak to uchopit. Jasně. A nehrajeme si na to, že víme, známe ten recept, ale rádi bychom spustili o tomhle problému diskuzi.
Vím, že Petr Švancera říkal, že když byla, nevím, že dostával nějaký prostě peníze, potom najednou si přestoupil tenkrát do té Slávy, nebo že najednou dostával, já nevím, třeba 10krát nebo nevím, kolik, 20krát víc, a že najednou se ti zamotá hlava. Jak jsi to měl ty, uměl jsi to roztočit? Protože ono to pak jako není, že dostáváš, nevím, dostáváš 15 tisíc a za měsíc už třeba vyděláváš 300, nebo jo, že to jako najednou je, to se člověku zamotá hlava, to jako to myslím, že jsi fotbalista nebo jiné zaměstnání. Je to jako prostě najednou, že změna. Ale... No my vlastně jako asi vidíme třeba z pohledu fanoušků, tak my vlastně jako vidíme právě jenom tady tu stránku, že teda jsou to jako kluci mladí, úspěšní, mají peníze, mají vlastně všechno, na co si pomyslí, ale opravdu oni žijí během té sportovní kariéry v takové speciální bublině, kde vlastně jakoby všechno za ně obstarává ten tým kolem a potom právě po té 35 nebo jakmile skončí, tak je to fakt strašný skok, že si to jakoby nedokážem představit, že vlastně to, co se nám na první pohled zdá vlastně jako hrozně líbivý, že bychom to chtěli taky žít takovej život. Tak potom jako ve finále si myslím, že, nebo já jsem si to jako uvědomila, že je to vlastně daň, kterou oni platí. Já jsem si napsal, že recenzi na knihu dal i mentální kouč Marian Jelínek. Četl jsem jeho knihu, je výborná, který řekl konečně příběh, který si nehraje na šťastný konec. Je to no, tak? Je to nebo tak, ne? Je to tak. Já jsem vlastně ten rukopis dávala přečíst lidem, jejichž názor mě zajímal na tu knížku, protože opravdu to není typický fotbalový životopis. Myslím si, že něco takového tady asi ještě nevzniklo, že by si nějaký hráč po kariéře na 3 roky k sobě pustil cizího člověka s diktafonem. To si myslím, že je docela unikátní a zajímal mě samozřejmě jako názor, takže jsem dávala přečíst tu knížku třeba Karlovi Jarůškovi, fotbalový táta Milanův, a třeba právě i Marianovi Jelínkovi, na jehož přednášky je třeba já strašně ráda chodím, protože myslím si, že ten život a to, jak bychom k němu měli přistupovat, on chápe velmi správně a předává to těm lidem, takže jsem strašně ráda, že si tu knížku přečetl a že mi k ní něco řekl a že mě vlastně možná dodal odvahu k tomu, abychom tam s Milanem právě poukázali na tu situaci, která tady je a na to prostředí, který v Česku sportovce formuje. No, právě, jak říkal Marian Jelínek, že kniha teda asi dobrý konec nemá, ale samozřejmě šance je to změnit, tak jak jste to měli právě, že to nekončí právě tím happy endem, že ta knížka prostě končí, jak to nechci říkat jako nestrašně, ale prostě, že nemá prostě dobrý konec. No není to ani ten extrém, ani ten extrém. My jsme vlastně popisovali realitu a netlačili jsme se ani do žádného happy endu, ale samozřejmě netlačili jsme to ani do toho opozitu. Ta knížka prostě popisuje tu Milanovu situaci dneska. On sám by se samozřejmě radši viděl jakoby někde jinde a o tom to je, že se pořád vlastně snaží o ten spokojený život. Jo. Ta snaha samozřejmě nekončí, ale v tuto chvíli je ta realita taková, jaká je. Je to takhle popsaný v té knížce a já musím třeba říct, že když jsem oslovovala nějaký partnery, který by s náma chtěli tu knížku jako vydat nebo se pod ní podepsat, tak jsem se často setkávala jako s názorem, že se ty značky nechtějí jako spojovat s příběhem, který nemá happy end a že jsme tady taky nějak jako naučení, že vlastně jako ano, všechno vždycky zákonitě musí skončit jako dobře, v pohádce, ale ona ta realita je vlastně jako jiná a myslím si, že právě to je ta největší síla té knížky, že ten happy end v tuto chvíli nemá, ale myslím si, že má potenciál třeba otevřít tu diskuzi a třeba jednou něco změnit. Bude pokračování? Druhý díl? No, v tuto chvíli si myslím, že asi budeme rádi, když vyjde mezi lidi ten první díl. A to je asi jako daleko, no. Tak si říkal, že jsi vlastně introvert a takový, že nerad. Jsi se krásně rozmluvil. Já, no. Fakt, no. To si nemyslím. No a můžeš třeba prozradit teďka, jako, že co třeba teďka, jako teda, čím se živíš, co děláš prostě za práci teď? Jsi říkal, že se toho spoustu vystřídal, jo, tak, spoustu zaměstnání, ono to po té kariéře, že jo, to taky není jednoduchý, když člověk dělá celý život jenom vlastně třeba fotbal. Myslím si, že tohle téma je v té knižce dost. Teď pracuji vlastně na hotelu, buď jakoby za barem nebo v kuchyni, i trochu recepčního. Je to takový hotel, kde ten kolektiv je takový jakoby kamarádský. Není to na úrovni 5 hvězdičkového hotelu, kde
je nějaké, se dodržuje nějaký, tady je to víc takový rodinný, máme to tam hodně zaměřený s dětskýma koutkama pro rodiče s dětmi, takže taková pohoda. Když si říkáš, že tam děláš vlastně všechny možné práce, vaříš? Já říkám ohříváš. Mikrofonce. No, mikrofonce. Ne. To by fanoušci Polarecha neměli rádi. Ne. Ale jako samozřejmě vyloženě kuchař nejsou, že jo, takže tam... A máš rád jídlo? Mám. Co nejradši? Teď bych tam... Vás pozval na dělám výborné hamburger. Ne, fakt. Jo. A kdy teda knížka vychází? To tak nějak jako by zavřeme? No, nakonec jsme si ten termín stanovili. Deadline, vždycky potřebuješ deadline. To je důležité říct, že vlastně my jsme nebyli ničím a nikým tlačený, protože tu knížku vydáváme sami, s žádným vydavatelstvím, takže vlastně jsme ty 3 roky si tak mohli jako psát a nikdo vlastně nás netlačil k vydání. Ale až nás napadlo, že Milan má 28. února 45. narozeniny. To letí. Takže je to takový krásný jubileum, takže jsme se už teď dostali pod tlak. A 28. února teda knížka vychází v Milany dostane k narozeninám. A bude nějaká autogramiáda někde? Bude něco takhle jako pro fanoušky? No. Řeší se tohle ještě v řešení? Určitě plánujeme se Zbrojovkou první autogramiádu na zápase Zbrojovka Zlín. To bude 4. března a je to vlastně hnedka první domácí zápas po těch Milanových narozeninách a zrovna to vyšlo tak hezky, že přijede teda na srbskou Zlín, což je tým, kde Milan vlastně končil prvoligovou kariéru v Česku. V Česku. Tak. Takže se to tak hezky sešlo, takže se budeme těšit na fanoušky tam. Takže musím pozvat fanoušky. Ale děkuju za rozhovor a doufám, že si tu knížku koupíte, aby zase Milan mohl začít hrát. Dělám si legraci. Já se na tu knížku rozhodně moc těším. Děkuju za rozhovor, Moni, Paci. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.